teď malý ceremoniál před začátkem utkání Česko-Švédsko. Prezident Českého svazu ledního hokeje Aloš Hrabčík teď poblahopřeje mužům, kteří se zasloužili o slavnou minulost československého i českého hokeje. A oprávněný potlesk teď sklízejí čtyři muži, kteří už jsou připraveni připomenout své velké momenty. Bedřich Štěrbán, první z nich, Boris, který se nedočkal titulu mistra světa, ale byl u bronzového období československé reprezentace a momentálně se stará o to, aby v Jihlavě vyrostla další skvělá aréna pro velký hokej. Bohuslav Šťastný, mistr světa z let 1972 a 76. Levé křídlo slavné pardubické trojky Martinec, Novák, Šťastný. Číslo 12 v národním týmu. Vedle něj už pardubický krajan Josef Paleček, světový šampion z roku 1972. A také kouč Karlových Varů v jejich titulové sezóně 2009. No a poslední v řadě, ale nejúspěšnější z téhle čtveřice, osmdesátník, neuvěřitelné na to, jak skvěle vypadá a působí kapitán zlaté éry 70. let, František Pospíšil, který dovedl národní mužstvo k titulu mistrů světa v letech 1972, 76 a 77. Klobouk dolů. Všichni si pánové odvedli perfektní práci na Československo. A je krásné, že se takhle můžeme zaspomínat. Klobouk dolů.